Tak a vy všichni. A protože dneska večer vysíláme a někteří z vás se na to těší a neví, jak se připojit, tak já vám teď musím udělat takovou generální zkoušku a využiju to, abych tady neříkal jenom raz, dva, tři, čtyři, jak mě slyšíte, jak mě vidíte. Ukážu vám totiž, jak se připojit. A hlavně jde o to, že se vysílá ve skupině. To znamená, vysílání bude ve skupině jenom pro ty, co jsou členy skupiny. Jak se stát členem skupiny? Jednoduchý. Půjdete přímo třeba na Facebook, zadáte si do vyhledávačů přátelé pana Bina a vyhledáte si skupinu, nebo půjdete na moje stránky Mr. Bin, tady uvidíte tenhle panílek, opět na klik. Už máme přátelé pana Bina, jsem členem skupiny. Tady je ta skupina, tady pak uvidíte všechno. A ještě existuje jeden způsob mimo Facebook, ten je asi pro vás jednodušší. Kteří nechcou hledat, dejte si do vyhledávače do Google www.mrvmekein.cz a dostanete se na moje stránky, to jsou tyhle ty. A pouhým sjížděním dolů, tady jsou různé prokliky někam, pojedeme ještě a tady máme krásný panílek. Chci se přidat ke skupině Mr. B na Facebooku, klikneme, zodpovíme jednoduchý dotaz a okamžitě se stáváme členy skupiny a můžeme vysílat. A nebo ještě jedna možnost, přímo jít na odkaz Mr. Bean soutěž. Tady vidíte, tady plno políček a když klikneme na soutěž, tak jsme přímo na soutěži. A teď vám řeknu, jak soutěžit, když už jsme u toho, protože na konci toho vysílání bude co? Bude vylosovaný někdo, kdo vyhraje kalendář. Tak, tenhle ten kalendář A3, vidíte, veliký. Všechny fotky, o kterých si budeme mluvit, povídat, tam budou. A vy splníte jenom tu podmínku, že na téhle té stránce soutěže vyplníte těch 7 otázeček a dostane se to slosování. To slosování proběhne online, proběhne na konci toho vysílání, což může být někdy před 7 hodinou. A do té doby máte ještě poslední možnost, ale nenechával bych to na poslední chvíli, protože během vysílání určitě budete chtít slyšet něco jiného a dívat se na obrázky, než vyplňovat tady dotazy. No a to by bylo asi všechno, já se budu těšit na večer a doufám, že to funguje. Pište mi do skupiny zprávy, jestli fungujeme a večer uvidíme. No, snad nás technika nezradí. No. Díky moc.